přesně tu situaci a teď je tu možnost pro Schleize. Schleiz proti Furchovi. Obrovská šance, je to gol Schleiz. Neskutečný debut v playoff. Plzeň dává první gol v této sérii a zaznamenal ho nový muž plzeňské sestavy. 18-letý mladík Jan Schleiz. Slávě tam nechala pootevřená dvířka ve středním pásmu, zaváhala, Hertl neudržel Zampiera pod tlakem. On rozehrál na centra, dlouhá přihrávka na mladého Schleize, který si doslova vychutnal Furcha. Podívejte se, perfektní přihrávka od Mozíka. Schleiz si to vychutnává, pokryje si hokejku obránce a přetaženým blafákem do prázdné brány překonává Furcha a ohromná radost. Je to první gól Schleize v extralize. V takovéhle situaci při druhém střídání ve vyřazovacích zápasech. Tady je to pokrytí velmi důležité, když si kolenem zamezí tomu, aby obránce rozhodil kotouč na jeho holi a dostal se do pozice, kdy parádní.